Podle mě věc je ta, že ano, nikdo jiný to nechce nabídnout. Už je to lepší, kámo? My budeme bojovat TOP 09 za to, abychom patřili do Evropy, byli jsme v Evropě a byli jsme standardní evropskou demokracií. A díky, že jste dneska přišli, to hrozně důležité, to připomínání si 29. výročí, dneska o to je aktuálnější. Děkujeme vám, že vy jste tady dneska. Od 5 hodin. Děkujeme. A bojujte. Bojujte. Prosím. Thank you.
To vypadá, ale...